Takže jsme se připravili vodu, rukavici, kahán, střičku s vodou, plechovku a plastelínu. Do plechovky nalijeme trošku vody, dáme ji odtahat a počkáme, než se vaří. Takže díky tomu, že se voda začala vařit, tak vzniká pára, a která vytlačila veškerý vzduch. Teďka díru do plechovky uzavřeme plastelinou a hodíme ji do studené vody. Díky tomu, že zevnitř byla jen pára horká, tak jak se to hodilo do studené vody, tak se začala kondenzace a z ní se poskla, díky tomu se plechovka zmáčkla.